Takže ahoj, já jsem Jacob a vítám vás u mého dnešního komentovaného replaye. Dnes to je bitva se standardem B na mapě Middleburg. Mám tu po ruce svého dlouholetého idolu kámoše Maxe, se kterým jsem zahrál chatu po dlouhých 3 letech, možná i déle, ale to teď není úplně přesně. Takže jsem velmi rád, že jsem tady ta nádherná bitva povedla právě s ním. Z hodou okolností je to naše fakt první bitva po těch 3 letech, takže jsem za to moc rád. A chtěl bych poděkovat taky Jarovi, který mi dal možnost tady tu bitvu nakomentovat, za což jsem moc rád, že díky Jaro. A ještě 2 věci rychle před začátkem. První je ta, že hraju na kompu, takže testu to budu, že můj četař hraje taky na kompu, že o tím pádem hraju také na kompu, protože je to pro mě mnohem jednodušší, než hrát na tači proti kompařům, že to je jednoduchá situace. Druhá věc je ta, že tady ta bitva je fakt pěkná, že bych vám, nebo byl bych moc rád, kdybyste ji dokoukali až do konce a moc vám za to děkuju, neuděláte vůbec, ale vůbec žádnou chybu. Takže děkuju vám moc a můžeme se na to pustit. Já tady pustím bitvu a ještě předtím, než se na to nějak vrhneme, tak řeknu nějaký základní údaje k tomu standardovi, mé dojmy. Je to velmi dobrý devítkový metko, za mě velmi podceňovaný metko, ale ten tank fakt stojí za to, je to velmi flexibilní metko. Hlavní zbraň toho tanku je to dělo, který vám de facto dovoluje používat jako jednoranku, anebo normálně zásobník na 2 nebo 3 rány, záleží kolik máte právě aktuálně nabitých ran v klipu. Takže to je velmi dobrá situace, protože vy si prostě můžete zvolit, je to úplně na vás, jak to dělo využijete. To se mi na tom strašně líbí, že to je prostě kompletně na vás a jako můžete to využít tak, jak chcete. Takže tohle už je hned první výhoda. Druhá výhoda toho dělá je velmi, jako že to je dobrý, má to dobrý handling, to je jedna věc, pěkně na alfa, ale hlavní druhá výhoda je ta, že máte velmi silný Ečka, což vám doporučuji využívat, tady v té bitvě to moc neuvidíte teda, ale jinak vám to doporučuji využívat, protože ty Ečka jsou fakt silný a doporučuji vám je využívat, protože se vám hned zvětší potenciál toho dělá a to je ta věc, kterou vy chcete. Já jsem tady kolnul mým učetaři, že pojedeme, protože to město se to nevyvíjí vůbec dobře a my potřebujeme začít dělat nějaký play na tom medflanku. Nyní jsem najel tu chiméru a bohužel tady se ta ukázala mé jako špatná rána. Nicméně tady mám první kill, protože můj učetař se tam mi s tím pomohl. Teď si právě nyní přebijím ten klip, počkám, až se mi přebije 1, 2, 3 víc či 3. rána, protože díky tomu, že já přebijím, tak mám tu DPM mnohem větší, než kdybych střel solo shot, že jo. Takže právě to je pro mě ta výhoda, jo, že si počkám hezky, až přebiju víc rána, pak ho takhle můžu klipnout třeba těma 2 ranama, jako jste viděli teď. Nyní teda mám 2. kill a bohužel nám už lepší ten tanky v tom městě, tím pádem je to situace 3 versus 5, což není vůbec dobrý. To je pro nás obrovská nevýhoda, že jo, ale máme 3 takové výhody. To si myslím, že jsou obrovské výhody vlastně pro nás. První je ta, že bez jakýkoliv egoismu si myslím, že jsem tady momentálně nejlepší hráč na place, ať už z našeho týmu nebo s enemy. Takže už tak nějak tuším, co tady těch situací aspoň lehce udělat. To je jedna věc. A druhá k to, že mám po ruce četaře, který má sice 44% winrate, to ale vůbec nevadí, protože on fakt poslouchal na slovo a i díky němu jsem takovou náhodou mi bitu zahrál, protože mi hodně pomohl, takže mu moc děkuju, takže mě poslouchal na slovo a to byla určitě velká výhoda. Jednoduše jsem na to byli 2 a ne já sám, takže to je druhá výhoda. A třetí výhoda je to, že máme high ground, máme výškovou výhodu, tím pádem oni jsou všichni v tom městě, jsou relativně nepohybliví, to nám hodně hraje do karet, protože oni pokud chtějí něco udělat, což je to hlavně na nich, že jo, oni budou hrát, tak musí přejet ten hill. A jestli nám chtějí něco udělat, tak musí po tom kopečku, po tom openu jako nahoru. Tím pádem, pokud my budeme dobře rozestavení, tak je můžeme hodně potrestat. Což je obrovská výhoda a musíme se tady tohle držet. Takže já to nyní pustím a ukážeme si, jak jsme tady s Maxem vymysleli. Já teď koukám na tom balkonku, jestli něco je spod, něco je na bázi, že jo. Bohužel naše pantera teda nás trošku opustila a sjela dolů, což je jako úplně jasná smrt pro ní, že jo. Takže jsme na to, už je teď jasný, že na to budeme 2. Nemáme úplně tolik HP, čeká docela jo, nicméně můj četař ne, tady je pěkná rána od Maxe a já tady díky tomu, že tady dám 2 Hčka dopnu, takže máme 3. kill. Bohužel ta pantera je tam velmi blbě, no a teď umírá, takže nyní to je 2v4 a Max tady dostal ještě jednu ráno toho šerifa, nicméně teď se mu kolnu, ať zajede, takže to udělal, postechnul mě a další ránu už nedostal, s trochou štěstíčka. Teď jsme se shodli na tom, že by byla dobrá věc, kdybych já vyjel toho, nebo pokusil se udržet tu pravou stranu, protože nám bylo jasné, že tam pojede ten šerif, že jo, no a tak jsem se najel a dopravdy jsem tady spotnul, takže dnes se naděje, tak mu tady pošlu 1 ránu, hnedka druhou mě se zpamatuje, no a teď ho tady dám killshot 3. ránu, vidím ten do věže, takže absolutně bez problému. A tohle je přesně ten moment, kdy já jsem si řekl, ale já mám 4 kily a jsme prostě už jenom 2 a je to můj četař, jo, tím pádem, když já mu řeknu, aby mi třeba ten kill nechal,
po případě, tak bych mohl mít Rasku, že jo. Takže teď už jsem jako přemýšlel nad tím, že bych to mohl mít, že jo. Říkám, ale Maxi, kdyby se jako shodou okolností mohl nechat, nechal bys mi on, říkal, jo, pohodě úplně. Jako. Takže i díky němu právě se mi to podařilo, tady mu dal velmi pěknou ránu, nicméně já jsem prostě už byl nervózní, fakt jsem nechtěl nic pokazit zbytečně, takže jsem tady tu ránu nedal, což byla určitě chyba. Já si myslím, že by to trefil i probil, takže bohužel tady ta nebo vlastně on to je jako jedno, že jo, já ho de facto jako zabiju potom, ale jako je to škoda, mohl vyřešit dřív a minimálně už jsme prostě mohli to být 2-2, že jo. Nicméně Max tady dal pěknou ránu to Predátora a teď už prostě on tady zajel, aby mu zbytečně jako nedal ránu, nicméně on měl nějaký ping, že jo, takže jsem tady jako najel na něj, dal ten track, že jo, tím pádem. On tam nějak stál, jako on podle mě ani nehrál, měl fakt ping, protože on jako jel a měl vložně jako dělat dozadu, no tak podle mě nebyl zde přítomen, nicméně tady velmi špatná rána to SUčka, který jsem si aimil dobře, nebo respektive já jsem to aimil strašně dlouho a možná právě to, jak jsem ho aimil dlouho, jak jsem to nakonec pokazil, jako zákon schválnosti, ale byla to špatná rána ode mě, měl jsem si jelej jednou týp, ale jako ruce a už jako říkali trošku něco jiného, no, takže trošku už jako vypovídali službu, což nevadí, ale jo, tady na té ráně to bylo prostě znát, už ta nervozita. Nicméně teď jsme srovnali teda, nebo dokonce vedeme na tanky 2-1, což je velmi dobrá situace, nicméně 2-2 jsme na ránu. Takže to je jako ta špatná stránka věci. Nicméně teď jsem právě dal kol četaři, že se rozdělíme a pojedeme takhle každý z jedné strany a se pokusíme nějak skřípnout. On to vzal docela vážně a sjel až dolů. Takže tam trošku hazarduje jako se svým životem, což jsem mu říkal, ale nicméně tady jako on umře jako za chviličku, což ale nebyla jeho vina, protože, nebo jako byla de facto, ale jako nebyla, protože on tam najel a ta DVP-ka jako nesvítila, že jo, a prostě měl to kousek, myslím, že ho trefil jako už, když byl třeba ze 3/4 jako zajetej, že jo, takže bohužel škoda, nicméně teď jsem na to sám, já se tady z třetí osoby pohlídám, kde je ta DVP-ka, vidím, že kouká jinam a že je na tom kepu, takže pro mě jednoduchá ta situace se najet, jsem mu takhle naprdal, nebo respektive na bok, že jo, a tím pádem ho tady trošku jako poklipovat. Takže já ho tady jako najedu, vidím, že má že bokem vůči mě. Tady jsem měl rovnou podle mě třeba track, nicméně jsem dal damage. Tady track, no a tady jsem hodně riskoval. Myslím si, že tady by stačila třeba půl vteřina pro to, abych prostě dostal jako vypínáka, takže jako to jsem hodně riskoval, nicméně naštěstí jsem to stihl, fakt půl vteřinka hrál v můj prospěch a naopak jeho neprospěch. Tady jsem mu naznačoval, že píknu z té pravé strany, co já jsem ale udělal, sebral jsem se a zajel jsem za ten domeček, protože zkrátka jsem využíval toho, že on bude kukat tam. Nicméně, co já jsem jako nedomyslel, tak jsem se dostal do velmi špatné situace, protože já nemůžu odjet tak zleva, tak zprava, že jo, protože de facto jsem jakoby s obou stran on by mě viděl, že jo, takže jsem právě využil toho, že jsem tam najel jako doleva, tím pádem to byla moje jediná možnost, tak se z toho dostat, najel jsem doleva, despotnul jsem se, využil jsem toho, že on koukal tam a právě jsem ho objel z té pravé strany a využil jsem i toho, že měl pomalý reakce a jsem to právě dosáhl rychle. Takže nyní vystřel, hodil si jadro, a jsem tady ztratil nějaký čas, takže jsem si říkal, on ještě nabíjí v pohodě, už jsem nervózní, ztratil jsem úplně pojem o čase, že jo, a tady mě to málem stálo život. Stálo mě to málem hru, takže to je fakt hodně jako, hodně štěstíčko na mé straně, nicméně. Pro tyhle ty pěkný bitupy prostě potřebujete i to štěstí, to k tomu prostě patří a bez toho se jako neobejdete, jo. Takže si myslím, že svůj dávku štěstí jsem tady měl, takže počítám s tím, že teďkon se mi bitvy jako dařit nebudou, no jak tak znám VGčko, ale to je už vedlejší. Takže on mě bouncel do pásu, což bylo velký štěstí, ale díky tomu já teď můžu ještě teď zkusit dát ještě tu jednu ránu, no a to se neproměnilo, když jsem mi klevali ruce, tak říkám, tak už na to kaštu, zajedu prostě a budu hrát safe. Teď jsem přišel klinickou smrt už, takže tak mozková mrtvice málem, no tak infarkt, všechno možné dohromady. Takže naštěstí jsem vyváznul bez ranění, no a ta T95 nakonec vyvázla teda s lehkými modřeninami, no, takže vidíme, že se už si trošku rozhozený z toho, otáčel se na mě, ale nevadí. Stihnul jsem mu ujezd, potom možná jsem tam mohl poslat hýta, ale stejně si nemyslím, že by to měl šanci na úspěch a já jsem se potřeboval rychle mu odjet. Nicméně teď jsem opět naznačil, že počkám tady, že mu budu píkovat z té levé strany a teď jsem ho kompletně objel. Jo, vidíme, že mám 18 vteřin do konce, on kepuje, má tam 50% té pohodě, ale nyní mám 10 vteřin do konce a potřebuji ho zabít a teď najedu na prdel a výborně, prostě tady už jako jsem věděl, že tam v kapse, nicméně tady ještě, no, 4 vteřinky před koncem dám vypínací rán, takže tím si zajišťuji svůj 7 kill a nádherných 4800 damage, takže velmi pěkná bitva. Velmi pěkný výsledky a vyšlo mi to přesně na sekundy, jsem to měl naplánovaný, nebo jako neměl samozřejmě, že jo, ale vyšlo mi to docela přesně na sekundy, takže fakt říkám,
všechno se mi tady té bitvě sešlo, plus jsem měl dobrý četaře, nebo respektive ne až tak dobrý ve statově, ale tím jak hrál a tím co tam předvedl, si myslím, že za jeho staty a zkušenosti klobouček, protože tohle je fakt jako velmi pěkný výsledky hodně a díky němu jsem tu bitvu mohl takhle zahrát, takže mi tam hodně pomohl a já mu děkuju moc. Podíváme se na nějaký výsledky, že jo, mám tady obránce, válečníčka za 4 kg a více, mám se 7 kg, že jo. Emendo jak jinak, to je si myslím, že není o čem. A medaile rasenjajských hrdinů za těch 7 kg, že jo, to je moje druhá razka v životě. Plus samozřejmě velkou ráži a zásadní přínos, takže protože jsme dali v četě 6 kg a více. Já jsem dal vlastně jako 7 sám, že jo, ale jako ono de facto tu podmínku té medaile splňuje, takže je to jedno a i tak mám aspoň medaily navíc, že jo. Protože jsem hrál díky tomu, že jsem vlastně hrál v té četě, tak tím pádem mám tuhle medaili, že jo, jako navíc, jinak bych ji asi neměl, protože by to nebylo v četě, takže i díky tomu mám nějakou medailičku navíc. Když se podívám na ten tým, tak je vidět, že jsem hrál skoro jako já s Maxem sám, ten tým prakticky nic neudělal, takže tady ta bitva, jak z naší strany, tak z její strany byla prakticky jenom o mně a o Maxovi. Tady v té 9.5 něco zahrála, byl takový publikový nadprůměr, tak koukám, ale i tak nic moc teda, ale měl pěknou bitvu, nějaký 3-2 damage, takže ho ta prohráš tak mrze nemusela, nicméně já jsem si tam s ním prohrál, jako pohrál na konci, byl jako hodně dobře, takže on tam jako toho moc neudělal, no, že si moc nezahrál. Takže tohle tak nějak všechno, byl to mé druhá razka na tomhle, určitě tím pádem hezky nový avatar, takže za to jsem taky rád, nicméně ho používat nebudu, taková jenom suvka. Takže vám děkuji, že jste se dokoukali až sem. Jestli jste to dokoukali až sem, tak můžete nám se něco pěkně do komentářů. V případě, co vám třeba líbilo, co ne, a hodit třeba palec hore, za to bychom byli úplně nejradši s Járou. Takže děkuji moc, děkuji vám, že jste se dokoukali až sem a přeju vám pěkný víkend a děkuji vám moc. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.